Ty brďo, já už můžu teda zavřít, když už tady na ty Ježíšek není. Ale podívám. Hele, co? Se podívat. Teď spolu začneme, jo, budeme se s tím podívat, co to. Kolik to je doma na ten, o ty brďo. Kapitárku. To se hnedka počkáme. A já tady vidím, že tady snad někdo napsal. Co tam může? M? Mamka? Ne, ne. Matý? Kdo by mohl být Matý, vy? To nemůžu přečíst. Kdo by mohl být Matý? Matý se, jak to je? No já jsem to popletal. No tak, to já si dám řešit. Ropičku, nebudem to, já to pustím, já budem, budeš rozdávat ty dárečky, to je to. To pro mě. Děku, Ježíšku. Až to je děda. Ty? A Eliška taky něco tam. Vyberem Elince nějaký dáreček. Kukaj, co máme napsáno? Ty brďo, a tam nic není. A to je pro mamku. Nějak popledu, Ježíšku. A tady, hele, to vypadá pro Elišku, tak dáme Elišku, že to může rozbalit, já myslím, že jsem třeba rád. Co? Dáme Elišku. To bude děda. Ale Elišku mám dárček. Tohle, tady dědeček a tady má další dědeček ještě. Joj! Děkuji. Pro dědečka taky. Dědeček. Pro dědeček už umřel, víš? Děkuji. Dědečku. Pro Elišku tohleto. Tak to je Elince. Tak taky pro Elišku, ale to dostalo nějaký. Bohužel se to rozstalo Ježíškovi po cestě. Taky pro Elišku. Tohle. Matý se. Tak pro tebe. Ty máš krásný pyžamko, kouký. Tak tohle pro maminku, to je Helenka. Děkuji. A to je další. To je dále. Děda. Rodiliči tam. Děkuji. To je maminka, Helenka. Pro maminku. Jenomka. Mlátíšek. Ukáž. Tak to je Helenka na... Helenka na Veriky. Ukáž. Helenka. Přečet jsem to tady pod tím, to nevadí. Babi, koukej.
Maminka tady něco udělá. To má výšku, to jsem... To funguje. Vidíme, jak to funguje, s malou nerýba, ale tím výškali. To je super. Zavolám to více na dobký to To je napsaný. Tam něco je napsaný, ale ona mi to nechce. A ty nechce. Ty cucu. To je to, tam až mi ukáž, můžeme to rozdávat ještě úplně. Co budeme rovnit? Kouk, já tam budu slov. Tam bude slov a slov, hele, podívej anglický slovíčka tam. To budeš moc učit, pak máš bude říkat, jak se to řekne anglicky, vy? Že jo? To pustíš? Ukaž to, co se tady... Ty s ní budeš spát, vy. Co to je? No to je nějaká hra, tohle toto vypadá, hele. Co to ukáž? No to je nějaká hra? Tady ukrad lišák? Něco dobrýho, my budeme muset najít, kde to, kam to, kam to schovat, kde tady lišák to byl. No, tam to značky. Tak to, nechceš nůžtičky na to? Aminko, nůžky. To je pěkně hotová, hele. Ty pak povíme. Už viděli, že jo.
Nechtěl dát.